Zdravíme vás u dalšího afrického deníku. Vidět, že jsem vyzdoben africkými hrdiny, jak to vnímají tedy Afričané. Jsou tam skuteční hrdinové jako Bob Marley, nebo Haile Selassie, Mandela, to jsou skuteční hrdinové. Pak jsou tam taková šedá zóna, do které bych já osobně zařadil třeba Malcolma X, Che Guevaru, no to bych možná dal i do hrdinu, Kadáfího, pak tohle je asi prezident Mozambiku, o kterém ještě nic nevím, takže to asi najdu. No a pak je tam i úplně strašná osoba Robert Mugabe, tady je tady dost hrozný, s tím nevím, co udělám, ten je tady obří, ale prostě jich africký tričko, mám ho odrastu. No a v noci jsme měli, já jsem se teda docela dobře vyspal, ale tady kolegové úplně ne. No, mě večer něco kouslo do prstu, trošku to nateklo, jak můžete vidět proti tomu zdravímu. A nevím, tak si to mažu nějakou antibiotickou mastí a tak, a snad to bude v klidu. Jako včera měl Kuba oteklý oko, tak mě dneska otek prst, ale do 24 hodin se mu to srovnalo, tak doufám, že budu sdílet stejný osud a neupadne mi ten prst nebo něco podobného. Ale jinak celkem v pohodě, vyspali jsme se dobře, nesežral nás žádnej obří létající zmutovaný šváb jako minulou noc. A volíme do sirotčince a potom na trh do města. Já jsem se včera bavil tady s tou naší sousedkou, nebo s tou naší vlastně ubytovatelkou, která je z černošsko-hinduistické rodiny, což je velice zajímavé. Je vlastně míšenka. A povídali jsme se o všech možných věcech, snažil jsem se v ní vzbudit jako zájem o zahraničí, o to, jak pomáhat tady zvířatům a tak dál, a ženám, ženský práva. A mluvili jsme i o čarodějnicích. A já jsem jí říkal právě, jak je to hrozný, jak na vesnici ty lidi, že říkají právě třeba, jsem jí říkal příklad týmní vesnice, tam Majingu, jakože prostě, o, to je čarodějnice, že kvůli tomu jí nepomáhají. A ona jako nepochopila takový ten evropský kontext, jakože čarodějnice přece nejsou, ale začala povídat právě o tom, very bad, jakože prostě jak hrozně lidí, jak prostě místo, aby vzalo svoje děti k doktorovi, jak je právě vezme k tomu čarodějovi a čarodějce, a že právě to je problém. A já ne, jako, ne tuto myslím, ale jakože myslím to, že právě oni jenom obvinují, že je čarodějnice, i když ona není, a ona úplně, úplně se tomu divila, jakože, to je teda zvláštní, že by nebyla čarodějnice, doopravdy. Tak to mi zase tak nějak jako ukázalo, no, klasika Afrika. A co ty, Vicky? Já jsem zaspala asi za 5 sekund, odkedy jsem si lahala do postele a spala jsem až do rána, takže moja noc byla úspěšná. Jo, včera jsi byla už dost... Úplně jsem byla unavená, strašně. Musťácký, no dneska bude další nápor. Aha. Jste připravený? Jsme. Jo, vždycky v noci se nabijeme a jsme připraveni na vybíjanie až do večera. Dneska, když vás nezlikviduje den, tak vám ještě udělám nějakou specialitku večer. Kliky. 10 klikov, 10 drepov. Klidně 50. Něco lepšího ještě. Psychické včeli kliky. Včeli v medě. Jo, včeli v medě, taky doufám zažijeme. Máme tady africký med. Mě teda dost zvláštní. Nenechajte se změst tou flaštičkou. Jo, jo, to bychom koukali, proč je tady... No, že je to složení jenom voda, lícha, aroma, a pak nám kdo vysvětlil, že tady lejou med do různých lahví, to tady znamená lahev od nějakého koňaku. Přesně, on to tam měl v takovým plastovým velkým kýble, a oni to pak přelivají. A zjavně to Januš nezvládal, lebo tu padl taký návrh, že po každém jídle si dáme prostě tvrdé něco. Nějaký alkohol, on je prostě hrozný ochlasta. No, já jsem hrozný ochlasta. Ne, jako dezinfekci trávicího traktu. Což se jako používá, to dělají cestovatelé. Jo, to tady říkají taky ty chlapy vždycky, že pijou tenhle koňak kvůli tomu, že to pomáhá proti korona. No tak ne korona, ale zrovna tyfu a tak. Aby to mohlo být dobrý. No, tak jo. Jinak Vicky tady snědla všechny kořeny, které uvařili. Jsou super. Jo, kořeny jsou fajn. Ta bezchutnost prostě je čarovná. Máme tady i africký muffin, který je úplně stejně bez chuti jako ty kořeny. Takže ale furt myslím na ten kukuričný knedlík, ten Ugali. S odstupem času Ugali. Rozmýšlel, že fakt byl dobrý. Jo, tak ti ho zase dáme s něčím. Mm-mm. Ale ne s těmi rybami. Dobře. Keď si představím s nějakou curry omáčkou, tak... Tak jo, to tady neexistuje, ale dáme ti něco jiného. Dáme ti nějakou tu tvoji dobrotu, jak si chtěla makande, ty jo.
No já jsem, je to chcem už třetí den a... Fazole a kukuřice, skvělý. Oběhám na to. Tak a jo. A chcem si to ještě nechat zapojit co oblovu, už na ty vlasy fakt ceru. Okej. Okay. Včera jsme nakoupili ještě spoustu sladkostí, ale nestihli jsme je sníst, takže večer uděláme další ochutnávání. To je to, čím nás chceš zničit. Ne, to ještě mám nápad, měli bychom dneska ušet do Kalimany. Do slamu Kalimany za našima rebelskýma přátelema. Naše revoluční garda. Cože? Jdeme tam. A to zajtra nemusíme skoro vstávat, ne? Teda zajtra prostě pospíme a pojedeme neskôr. Ty a zajtra bychom měli taky vstát kvůli vesnici, protože do vesnice to trvá dost dlouho. Hodinu jedeme busem a pak musíme ještě jak 20 minut na motorce pustinou. Další africký bus, dokonalý, už se těším. Ale to bude minibus. Žádnej utěchy potom. Jo, no a místní autobusy nejsou těž autobusy. To jsou dodávky, které mají vykuchaný nákladový prostor. Tam normálně sedačky, třeba 8 sedaček. To jsou místní autobusy. A většinou nás by mají něco jako Jesus loves you, God is good a ještě nějaký rastácký vlajky. Jesus blood a také to věci. To je masakristi. A tam prostě rasta vlajka a na to vlajko Ježíš. Tak. Krásné. Jsme na cestě na memorial, ale záhadným způsobem jsme jeli okolo této ohavnosti, kterou jste viděli v mém videu 2.8 afrického deníku, asi poslední z minulé cesty. A je to tato strašná věc, tenhle ten mega kostel v chudý čtvrtí. Tady to docela jde, jo, sice jsou tady takovýhle budovy, prostě plechy, ale jako ještě jakž tak čtvrt, ale tohleto se prostě vyjímá. Co na to říkáte zvenku? No, je to hodně hustý, hodně fancy to působí, s těmi tabulema, ale jenom když se otočíš v Larry o 180 stupňů a ukážeš zase ten slam tady v něm okolo, tak je to prostě děsivý. Šílený. A strašlivý. Já budu muset tu kameru dát nízko, mě zajímá, co tam bude vevnitř za, hele. Tady normálně, parkovací místa na asistent pastor a tady bude na senior pastor, to je dobrý, ne? Neboli, jak říká Bible, první budou poslední a poslední budou první, ale že? Ale mě zajímá, jestli se by chyby hodně jako v tom minulém kostele, že má moc krátký šok. Zamčeno. Habari! Is closing? Tamhle jiná brána. Hapa. Aja. Habari. Habari. Nzuria sante. Mi very good Christian. Can I look in churchy? Nzuri sana. Amepita anapenda kuliona. Amepita. Sante sana. God bless you. God bless you. Třípatrový. Jo, koukejte na to, no. Fakt obrazovky. I nahoře. Škamo. Krásný. Zuri sána. Holy Bible in Swahili. No jo. Aja. Tyjo, ty pozlacený sloupy taky. Tak to je šílenost. Ale to jste měli vidět ten program tady šílený. Hosty. Yeah. Hele, tady to mají přesně. Desátky. Special offerings. Tady tuto je další. Fungula kumi. A to je zase další. A tady je ještě další. Ale to je možná jenom v angličtině a zvláštně různý. Ty dveře krásně skleněný, ne? Ale fakt těch obrazovek, kolik tady mají, ne? Hele, to je taková oáza klidu a krásy, to už je v chaosu a už je vlastně tady na druhou stranu. Ty peníze by mohly jít prostě těm lidem tady do místní ekonomiky, a ne prostě na tuhle hůzu, která se jenom vysává a zdrží další peníze. Koukneme nahoru. Ale to jste neviděli ten původní program, tady bylo takovej den. Ano, svou na toho viděli, jestli jsem na čtvrtém videu večer. Jo. No, tak to vypadá kázání musí být. Využívaný a
Američan na plátně a překládá to myslím patra do toho transátoru. Zury, sáň. Tady ty repráky. Já nevím, nějaký dosrčíce. Mohli bychom se jich zeptat, co by nedarovali prostě radši ne. Hustý, co? Tady mají různý naštelování. No, drsný, no. Tak krásné, honosné místo. Goody, goody. Hej. A jo, tamhle nahoře ještě si žije pastor, jo, tamhle v tom krásném. To je úžasný a tady ještě super. Jinak za náma vidíte úplně přesně Afriku. Já ono to nejde přiblížit. Paní, která má na hlavě prostě botu, podobně jako tady třeba tady má tašku, tak oni si nají jednu gumovku na hlavu. Nechápem. Tak přicházíme, tady vybíráme peníze a tady to je memorial. Těšíte se na to, zážitek? No jasně, další držiště, kde nás rozstupujou na kusy. Strašte si pasy. Jo, jo, přesně. Hlídat všechno. Bude to hustý. Aj, lajky, lajky. Ale koukneme, co mají tady. Jo, bo to asi prodávají. Taky zajímavé věci asi. Tak jsme na tržišti v Moši. Je to hodně menší než v Daru, klidnější, neřve se tady tolik. Ale je vtipný, člověk si chtěl koupit vařený vajíčko tady a chtěli za to 100 šilinků, korunu. A jak viděli, že jsem běloch, tak hnedka, že chtějí 10x tolik, tak jsem se na ně vykašlal. Ale je taková zajímavá atmosféra. No, představte si takovou sapu tržiště v Praze, akorát je tady všude jenom hlína a prach, dřevěný stavby a černoši. A děti. Všechny prodavačky tady mají děti sebou. Tak když? No, já si mám na ní a já si budu ronda. O, tady si něco vaří. Pojď, jdeme se podívat, co tu mají dobrýho. To vypadá hodně podezřele. Wow, jak z pohádky u Popelce. Na ty boky to. To jo. To úplně Didiky asi. Tak tři stěhna a... Postupujeme hlouběji do trhu. Tady vidíte muslimku v burce. Uvák. A tady už začíná pořádnej, tvrdý chaos. Jsme tady jediný běloši, široko daleko. Viděli jsme tady jenom jednoho albína, černocha. A jinak úplně masakr. Totální masakr tady. Nechceš svatbu nějakou? Hele, jdu se jak na svatbu. Báro, jestli koukáš, nechceš šaty, nemám ti přivéz z Afriky? Ty kokos, všude tu prodávají boty a pomeranče. Je sezóna pomerančů, takže za korunu tady máte pomeranč. O barvě i konzistence tenisovýho míče. A Kubu už jsme definitivně právě ztratili v tomhletom totálním chaosu, hromadách bot, tady to zahneme a půjdeme najít Kubu. Jo, tady slyšíte furt už dvou silech amplionu něco, tričko za stovku, boty za stovku, hrůza. Hrůza. Habáry. No, slepice tady ve věcech. Haha, tady je. Tell her with some big bony like this. Aya. No, this. Strašný nos. This not. To bude nějak. This not. Ona to právě kupuje. Ona nás to otrávila. Aya. Aha, jo, jsem to propsal tak dobře. Aya, jsem to pro nás. To hapa. To fakt ne. Okay, huku. Propsal dobře. Okay. I am Sungi. Co, jak vajbuješ tržiště, Vicky? No, nemají tu moc pěkné věci.
Nemají tu moc afrických, tak dáme si tuto k obědu. Postupujeme hlouběji do trhu. Tady vidíte muslimku v burce. Uvák. A tady už začíná pořádnej tvrdý chaos. Jsme tady jediný běloši široko daleko. Viděli jsme tady jenom jednoho albína, černocha. A jinak úplně masakr. Totální masakr tady. Nechceš svatbu nějakou? Hele, jdu segř na svatbu. Báro, jestli koukáš, nechceš šaty, nemám ti přivést z Afriky? Ty kokos. Všude tu prodávají boty a pomeranče. Je sezóna pomerančů, takže za korunu tady máte pomeranč. O barvě i konzistence tenisovýho míče. A Kubu už jsme definitivně právě ztratili v tomhletom totálním chaosu hromadách bot. Tady to zahneme a půjdeme najít Kubu. Jo, tady slyšíte furt už dvou silech amplionu něco. Tričko za stovku, boty za stovku. Hrůza. Hrůza. Habári. No, slepice tady ve věcech. Haha, tady je. With some big bony like this. Aya. No, this. Strašný hnus. This not. To bude nějak. This not. No, ona to právě kupuje. Ona nás to otráví. Aya. Aha, jo, ještě to propsat tak dobře, ale jsem to pro nás. To fakt nejde. Ok, huku. Propsat dobře. Okay. Co, jak vajbuješ tržiště, Vicky? No, nemají tu moc pěkné věci. Nemají tu moc afrických. Taky. Dáme si tuto k obědu. Co myslíte? No, mně se velmi páčí. Ok, já taky. Slyšíte to? Wow! Hey. Se tady řve v Africe na tržišti. Habári. Zuri znamená krásný, kdybyste to nevěděli. Úžasně. Habári. This is small carpety. Yeah. Co to ještě zvládneme najít? Začíná dneska pražit docela slunce. Aha, švadleny, šicí stroje, asi nevidíte ve tmě, ale slyšíte, jak šijou. Dneska je tu dost teplo, asi nejteplejší den, jaký jsme tady zažili. Je třeba 10 ráno a už to tady jako praží, může být opravdu tak kolem 30 stupňů, ale dá se to. Vicky by řekla, lepší než na Slovensku. No to každopádně. Habári. To je úplně, že... Já vím, v Česku taky. Já vím, v Česku bylo také horší počasí než tam. Není to paradox? Co se připravovala to v Afrike, zomrem tu od tepla. Jo, chlápek úplně, hele, brejle, dej mi je. A já jako, OK. A on jako díky, a já ne, ale jako vrať. A on děkuju moc krát. A já úplně, OK. Ale prodával džíny, já ho totiž znám už z minula, už jsem tady dvakrát, no třikrát nakupal u něj, takže si mě pamatoval. A řekl mi, že vlastně si za to můžu vzít jedny džíny nějaký, nebo kalhoty. Jenomže tam prostě žádný mi nebyly, takže nakonec jsem si musel vzít tyhle, ty, co jsou protěhotný. Kuba je prostě moc velký oproti Afričanům. Very fatty, very fatty. Zamahaný. Just put it there, okay. But when we come orphanage from Buyuni, we make the game has challenged. In video, yeah? It's good. Because we show to people who contribute for this. Nice. Jiří bude mít radost tohle. Ale vůbec neznám jako tu chuť, ale je to strašně sladký a strašně dobrý. Fakt dobrota. To je příchuť ovoce tamarindu. Já vám to ovoce ukážu.
Ale pozná to z tvýho tónu hlasu. Kámo, hala, ale fakt jako nebuď tady hnusnej na ty lidi, nebo počkej venku, jestli máš blbou náladu, víš co, ale nepřinášej to na druhý a na nás. Tak čekej venku teda. Co to je, sušená pilina? Yes, this is for Kuku. Kuku. This is Chakula wa Kuku. Fishy. Mama, mama. Chingapi. Kilo el moja. Kilo el moja, all. To je M-ko. Tady jsou i kousky různý, ok. So, moja. Moja na... Na moja. Lipime. A jo. Avocado. Na moja. Slimáky, len tak. To jsou totiž ty skořápky a to se dává slepicím, aby měli lepší skořápky. Chytré, že? Kalcium, hej? Jo. No tady, pojď. Fishy. Koukej na tu obří rybí hlavu. Wow. Nice. Hi. Sa maki kubwa. Dáme si na večeru? To je fakt obří, veď? Tolko ovocia. Kupíme si tu něco? Sante. What is passion? Pasi. Pasi nikam skáčku. Tak tohle to máme speciální jídlo, který jsem chtěl, aby ochutnali. Honza tady s náma bohužel není, protože když čekal venku, tak se pak urazil a odjel do sirotčince, ale to nevadí. On si potřeboval odpočinu, já jsem na ní byl možná moc takový tón. No a tohle to je speciální jídlo, tohle to jsou banány, omáčka a maso. Rafiki, what is the name of this? Name is bananas. Yeah, but the foodie. Yeah. Chakula. Yeah. Banana? Yeah. But banana na nyama. Banana and meat. Meat. Yes. And what is Swahili name of this? This. Okay, this. Okay. Já si myslím, že to má ještě úplně jinak, ale dejme tomu. Teď musím natáčet Vicky, jak to ochutnává. To jsem fakt zvědavý. To je banán. Úplně jak bramborová kaša. Že jo, dobrý, ne? Jo, dobré. Chutná? Dobré. Tak to mám radost. Jinak já zase teda udělám takový jako spam. Víte, že máme projekty, dneska jsme na Memorialu nakoupili hromadu dek, koberců, polštářů pro děti. Prosím vás, na celý sirotčinec třeba mají dva polštáře, jo. Takhle my si tam žijeme. Nebo oni jakože. A tak každá vaše pomoc pomůže. Máme transparentní účet v eurech, pokud jste Slováci nebo máte zahraniční účet. Máme transparentní účet v korunách a máme stále PayPal sbírku na solární panely. A prostě já nevím vlastně, co k tomu říct, ale buď sdílejte naše videa, třeba aby si to další lidé dozvěděli. Sdílejte naše webovky www.cesko.africa a nebo prostě sbírejte i přímo ty naše sbírky. Fakt si to oceníme. A uvidíte vždycky výsledky. Jo? Vy máte jistotu, to je vlastně výhoda našeho projektu oproti jiným třeba dobrovolnickým projektům nebo neziskovkám, kam pošlete peníze a oni jakože pak vydají třeba někdy výroční zprávu, jakože se rozvíte, co s tím uděláte. Tak tady to vidíte přímo. Jo, když dneska například, dneska je úterý, jo, a tohle video natáčím v úterý a vydám ho vlastně večer v úterý, takže vy si ho kouknete buď v úterý v noci nebo ve středu třeba. Tak vy pokud pošlete peníze, tak hned ten další den my je vybereme, převedeme a vy uvidíte, co za ně koupíme. Uvidíte fotky, uvidíte video a můžete být z toho nadšený. A to je prostě takový jako, skoro jako nějaká reality show prostě.
virtuální způsob, jakým vy můžete pomoct a vidět tu svoji pomoc. A ať už se s ním budete chtít chlubit, nebo prostě se to necháte pro sebe, tak můžete se být jistí, že nejenom my, ale hlavně ty děti, siročinci, budou fakt strašně vděční. Pomůže nám, i když pošlete stovku, samozřejmě pětistovka je suprová a litr je úplně nejlepší. Jo. Pokud jste třeba poslanci nebo nějaký bohatý lidi, tak samozřejmě můžete poslat víc, to bychom byli hodně vděční, ale moc často se to nestává. Já každý den ještě mezi tím, když náhodou máme volnou chvilku, tak obepisu svoje přátelé, kamarády na Facebooku a vždycky prosím, prosím, prosím. A spousta lidí mi slíbí, jo, my ti něco pošleme. Ale realita je taková, že posílá tak jeden až dva lidi denně. Jenom něco, nějaký příspěvek. A jako ne vždycky to bývá vysoká částka. Takže jakoby prostě budu fakt rád, když nám pomůžete. A je to něco, co má smysl. Nevím, co bych vlastně k tomu jiného říct. Tak, putujeme. Byli jsme nakoupit psí žrádlo a teďka vydrž ještě já. Tady je to fakt docela šílený. Tak jo. Už není cesty zpět. Bože. Dobrý? Super. Tak. A jdeme na zahrádky. Stretli jsme nějakou Kubovu kamarádku. Prezývají ji mama. A právě se nacházíme v totálné džungli. A tu nevím, jak projdem. A to je nejkrásnější. Wow! Parkour. Dobré. Jako rybíz, ale jedovatý rybízel. Jdeme koupit nějaký stromček do sirotince. Nepříjemné bzučaně. Krásný věď. Tohle kdyby dělal Hornbach v Česku. No. Prostě tu prodávají takto rastlinky, květinky v lese. Krásný nápad. Orgazm. Orgazm. Ale tamhle to vypadá jako nějaká socha, přitom je to jenom bota s něčím vevnitř obrácená. Vidíš to? Vidím, vidím, no. Je to úplně dokonalý ta voda tady. Krásný. Zkouším, co všechno naši dobrovolníci vydrží. Hlavně Vicky. Takže já teďka jedu s obřím banánovníkem. A ještě taškou tady z granulí a za náma vidíte tyky. A ona tam má tašku úplně prostě neskutečně obrovskou. Chudinka, ale my to nějak zvládneme. Vivian, ulisha nyuma. Hadi shingoni pale, ishike hapo. Ah, nyuma nyuma. The blue food. It's good? Could be good, but today... I think we need a longer... Yes, longer this. And also, we must be... visiting Chiri. She will explain. Shadia, Tulia. Tak krmíme slepičky. Oh, smart kuku. This is baby kuku? Yes.
This is new here? Yes, this is new. Ah. Yes. Dinner has about 8 over. And now we will not go out. This. Ah, so yeah. So this is the first new cuckoo? Yes, yes. Wow. So we put another like this. Ah, yeah. Yes. All of it? Ah, here, eggy. Yes. Another. I see. There's another here. Další vajíčko. Yes. Amazing. Very good. I'm happy. So we put it here. We put here. Mm-hmm. Another. Very good. Yes. Today we can go also Memorial. Okay. No, Memorial. Mbuyuni. Yes. And there they have this shell. Also good for them to eat it. Okay. We buy. Yeah. Okay. Dneska koupíme nějaký super dobrutky pro ně. Yeah. It's good? Hertas, hey? On je poa. Poa, poa? OK. Sharon. Rasta. Paši. Byla, že před 2 měsíci byla ještě taká malička. Byla. Je hrozně mladoučká, no. Ona potřebuje jako hračku, no. Jakže je ta koza, Kubí? Mbuzi. Mbuzi. Jak kozy, tak mbuzi. Mbuzi. Tady krmí banánovýma šlupkama. Asi ne. Mbuzi. Mbuzi? Ale ještě jim víte, co jim můžeme natrhávat? Oni milujou to listí z banánovníku. Jo, to jim natrhávám určitě. Mbuzi. Tak dneska bude zvířecí den. Dneska koupíme nějaký ryby pro Sharon. Nějaký sépiový kosti nebo skořápky pro... Přesně. Na potvory a pro buzi natrhám banánovníky. Jo. Hele, dáme ji tam, asi ji tam zavěsíme trošku na chvilku. Yes, wait it. We put the huku. Ona má ráda tohleto místo. Jo. Akorát potřebuje longer chainy. Today we buy longer chainy for her. Yeah, aja. Hodinka. Wait. No, Sharon, wait. Okay. So let's go, vyrážíme na Memorial. Yes, let's go. Jak vidíte, část dětí se vždycky hraje a část dětí je vždycky ve třídě. Oni to takhle střídají. To se dělá i běžně ve školách, že polovina školy zrovna má přestávku a polovina má třídu. A jsme tu zpátky a jdeme na několik kroků. Za prvé zakopeme tady banana tree, který jsme koupili, stál docela dost. Beautiful. So we diggy? Yeah. You must do very nicely. Doni leta jembe mwagiza. Aja. Tady máme tašku. Vicky? Wapi Wiki. Ještě jednou? Nic. Že co? Že nebyl jíst ani, že nemá hlad. A ještě se odpočívat? Super. Jo, úplně spadla chudák, ale naštěstí neteče krev. Goody. Tak jo. Honzík leží, asi mu není úplně dobře. Ono to tady vždycky je náročný, klikátej den, kortek ten prach v plicích a všechno a prostě ta psychika. Takže to je úplně normálka, v pohodě a je dobře, že si odpočine. Protože je to fakt občas tady šílený, když to vidíte v těch videích. No já jsem koupil teda tuto superovou věc na kuřátka. Aja, can you help me? Tuto? Teď vám ukážu, co jsem pro ně koupil. Tohle je první směs. Která ani nevím, co je, jsou to různý, prostě tohle jsou různý směsi, které se dávají kuřatům a jsou vytvořený z různých. Skořápek, mušlí, prostě všeho možného, co jim pomáhá. OK, this is Moja. Puti. This is... Čekaj, puti to.
Yes, you can. No problem. Let's see if I can fool it. Let me see. The další část. This is special for cuckoo. Yeah. You know it? I know it. Good. What is this? What is this exactly? It seems like layers. Layers for the egg sometime. Now this, see? Okay. This is the Pumba. Pumba. Yeah. The grain of maize. Okay. So I can mix it. Sema Pumba. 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 So you can explain this is special because chicken have food, but this is like special candy, like pipi for cuckoo. Hii sasa hivi ni chakula maalum kwa kuku. Chakula ambacho kuku ni maalum ambacho kinawasaidia nini? Kutaga mayai mengi. Tunapata mayai, afu tutakuwa tuna mayai mengi. Sema mengi. Mengi. I see that this for cuckoo. Yes. So it helps them to lay fast. Exactly. And get health and be strong. Yes. Let's put it there. Ay, ay, ay. Small cuckoo. Rapper, I can't leave as you absurd. This have something with. Ah, this is the last time. Pole, what happened? Pole, oh, it's looking on me. But this cuckoo learned that we're not dangerous. Cuckoo is very good. Cuckoo is very good. See, now not screaming. Chica, Vivian. Chill. Just like this, see. Do like this, see. No, like this, see. Like this. Slowly pull. No, moja, moja. Moja, moja. And this. Moja. Not this. Moja, moja. Vivian, rudisha nyuma. Hadi shingoni pale, ushike hapo. Nyuma, nyuma, unarudisha. Hadi huko mwisho. Ikia uchipsa sinyake msinyere mbati. Kujatka. Kwa pumzike, so unajua. Moja, moja. Artas. Minaj, artas. Nyuma. Yes. So today we get another egg. I see there and there. Nyuma. There, I see, amazing. There too. Now. It's amazing. I made video before. I'm very happy. Hey, Brighton. No. Nyuma. Yes. Aya. Miraj. Nyuma. No. Yes. Yes, ni rafiki huyu. Rafiki. He's a friend. Sema ni rafiki. You? Sema Ashraf. Sema ni rafiki. Haya, Jody. Sema kuku ni rafiki. Artas na wewe. Kuku ni rafiki. Na wewe? No. Haya. Haya. Okay, we can let go. It's good. Yes. And today I bring this container with a special thing from Buyuni. They can like some things inside, you know. Maize. Yes, different. Three different things. Okay. Healthier. Yes, healthy. Good. Tady vidíte, že už se kope místo na banán. Takže tuhle sůl teďka mícháme do této vody. Se rozmíchá. Sharon, Sharon, Abari, Sharon, Sharon, ale vidíte? Yeah, they always. She's scared about everything. Yes.
Aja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 j
Ticha amekata ile hapa. Ah, loku yake? Sawa, tutaiweka. We have new strongy for her. Ah, yes, you have strong? Okay, kaka anasema amenunua nzuri. Sawa, atakupa. It's a good boy to play dog. Yes, yes. Dog. I will show you. We have better. Okay, Josh, head on. Yeah, it's okay. Come, Josh. Tak, tady máme totiž někde vodítko pro ní. A ty? Sharon, yes. Shraf, okay. A oh, you're very thirsty. Goody. And now you can put the... Kapeleke kule kwa Sharon. Okay. Bati ani. Bati. Goody. And this I already put and you can cover. Jsme koupili psí zrádlo velký. Sharon. Waity. Okay. Haja. Haja. Sharon, si zvoditka udělala tahací šňůru, ale to je taky dobrý. Aspoň má něco na hraní, ne? No. Pojď se pozdět, jak zlato papaju. Sam jim to tam nosilo. Taky nám to také. Goody. Nice. Kam šel ten Honza zase? Tam sedí. Tohle zlaté ta holčička si dělala z jedného taněra do jedného, aby mohli jíst z jedného. Fakt jo, to je hezký. Goody, goody. Píšeron. Koupili jsme jí nějaký rybičky, aby mohli uvařit zase něco. Mají děti rády. No, this one and this one. Hiya. Oh! Don't worry, she not bite it. I'm cool. She not bite, not eat. She just want to sniffy play. Even the family we live, they have doggy outside, but they have also chicken and never eat. Then it's good. Yes, always. See, she just interested. She just want to find out. But goat is afraidy. See? Just looking. Sharon! Oj. Tohle je naprosto spontánní. Jenom jsem náhodou spatřil, jak si chytnul pejska a už se začal takhle hladit. Mzurisána! Tak, tady už je zasazený. Aha, very good moody best. Banana! How long till banana bring? Banana bring. Months and one here. Oh, okay. After one here, food, banana foods. Okay. Yeah. Mzurisana. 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 You remember parachichi? Parachichi, I remember. Yeah. It's goody. Good. But parachichi very long. Oh, very long. Very long. Embe also long. Yeah. I know. So this why today I bring this. Because banana fast. Fast banana. Fastest. Banana is good. Yes. Banana is good for children. Also, yeah. And shadow, and also the, it make new banana, small banana trees. Yeah. Banana children. Yeah. Banana children. Yes. Nice. Začínáme se odpolední hit parádou pro děti. Baby. Kinyanjaro, Tanzania, encha, zita zaiki, oh. Ah, my
Makofi, Makofi! Slovakia. Trošku vás pomotal, nevadí. Nevadí, snaha se cení. Přesně. Beatboxovat bychom jí mohli naučit. Koho? Beatbox. Oh yes, to učí ten. Moody. Tak snažíme se to pěkně připravit. Se jim to líbí, ale jako jak to dělá tam ten. Tady žerou jídlo od těch. Hej, hambuzi. Don't worry. Jej. Buzi. Oni tu ty... It's like to be a concert. I've never believed I will be playing in Africa for such a great audience, but... Ránu? Ten mikrofon nesmí být proti repráku. Nevím, jak to uděláme, ale... Zkuste ho dát tamhle na stranu, tímhle směrem, třeba to nebude vás být. Tak, jo, nevazbí. No, snad to bude v pohodě. Exout! A Barry! To je můj syn. Hello, a Barry. What? Is goody? Yes. I stop the video. S ním rozuměl. Chceš natáčet tíhle? Goody. Okay, I give the text. Možná ten text můžeme dát aspoň učitelům. Yeah, give them the lyric. It would be nice. Doesn't matter. Kozel is all repeating. So I will be the first voice. You will be repeating, Jakob, and children will follow you. Prodlouženou verzi, že uděláme byl jeden pán, potom my byl jeden pán a oni ještě jednou. Tak jo, no. Zkusíme?
Yeah, African version of the kozel. And tell them every day we train this so they get better. Vy jste nohami co? Věděl, tušil jste někdy, že vaše písničky zbudou v Africe? Hm? Jdeme na zpět do Srotinca a nakoupili jsme sladkosti. Ale nejenom tak. Pro děti, s kterými plánujeme robit rozhovory, z kterých informací doplníme do jejich profilů, pro lidi, kteří by si potenciálně adoptovali. Na dálku. Začneme s tím vlastně na našich webovkách. Viď? A mezi tím, co tohle budeme dělat, tak kluci budou připravovat promítání na večer. A jaký film promítáme? Psi a něco za psom. Psí poslání. Psí poslání. To bude hrozně dobrý. A máme tady i něco pro Honzíka, který s námi zase nejel, protože mu není dobře. A já ubereme ptičinku, takže už nebude potom mať žádné výhovorky. Tak jo. A kluci tady máchli s Honzíkem. Jo, každý chvilku tahá pilku. Už tady děláme banárovní. Super. Pověz, co jste tady dělali ještě všechno mezi tím. Ale my jsme si byli s Rámou dát pauzičku na pivko a na jídlo. A teď se tady hrajeme s dětma a děláme banánovní. Pilka teda jako je pupa, je poleno. Ale to je. A to, jaký tady bylo pohoštění ve slamu? Hele, jako všude jinde. Chipsy majaj s kečupem a Kilimanjaro pivko. Takže a měli by se podle tebe třeba lidi bát, lidi si podle mě myslí, že třeba tady v takovýhle slamu, kde je stoka a takhle, že to je nebezpečný. Co myslíš? No není, vemte si jenom dost to probiotika Endiaronu a je tady všechno v klidu celkem. Přesně. Dokud vám neoteče oko, nepokouší vás jedovatý hmyz a podobné věci, ale je to tady fakt jako dobrý. Dokonalý, very good. A úplně perfektní je, že ten podnik byl u cesty a kolem jezdili autobusy s černýma dětma a všichni úplně mzungu, mzungu, habari. Dokonalý. Jo, je to tu hustý. Začíná party tvrdá. Sharon, já jdu za Sharon ještě. Nebo ne? Tak jo, jdeme na to. Rama? Let's start the writing about children and the interviews. Let's start with Exaudi. Okay. So bring all paper for... Exaudi now is going to English course. English, okay. Abdul and Abdul? And okay. You have papers for Abdul? Yes, take yes. Papers and we take Abdul. Tak jdeme, Vicky. Pirátíme. Only one child, only Abdul. Only one child always. Only Abdul, only. Later. Tohleto je naše džungle. Vy jste ještě na videích nikdy neviděli, na rozdíl od naší pirátské místnosti, kterou vám ještě taky ukážu. To je prostě něco, co jsme tady vytvořili, dřív to tady bylo hnusný jako ty normální místnosti. A my jsme jim řekli prostě a zaplatili, aby to tady krásně takhle vyzdobili opičkama a ptákama. Jo, a předtím to jsme kupovali na Vánoce, jestli si pamatujete. Hadík, plně suprový. Tady ještě nějaká puma. Pustý. No tak jo, a prvního vezmeme Abdula. OK. Našli jsme tady masaj. Vidě. Reální masaj. Je to hodně vysvětlý. This is can we look it? Je, na fíkrána. Zuri sana. This is Maasai. But what is this? What
It's like... A co to je? Chápete to, co to je za symbol? Nějaká hlava, ne? No ale to má jenom jedno oko. Afričani, nevím, prostě má... Human head or animal? Animal? Masai. Masai, this is Masai. So you're like this? Ayo, show us. Bylo to docela dlouhý. Možná jsme teď docela dlouho nenatáčeli, protože jsme měli takový zvláštní večer, chtěli jsme z Okolimany, nakonec jsme se ocitli v Rau. A teďka jdeme po takovéhle silnici. Je to jedna z nejhezčích částí Rau, které, takové vlastně vyspělé části. Oni nejsou důležití, jenom já. A vidíte tady ty krásné solární světla, je to fakt všechno osvětlené, což je docela jako nezvyklý pro Afriku. Jo, to jsme ještě neviděli kontinuálně něco osvětleného. Že ne vůbec. Je to hustý. No a ukázal jsem vlastně jako, jak se žilo dřív, kde jsme taky my žili při druhý misi, kterou se můžete podívat na videa. A prostě ukázal jsem vlastně školu, kde jsme dělali různý projekty, sázeli stromky, no však víte. No a my jsme si řekli po cestě, že tady natočíme nějaké shrnutí toho celého dne, protože jsme nestihli hodně věcí odvyprávět a natočit. A to prostě nás nestíháme každý den, jo. Ono to vypadá možná, že jako, já nevím, prostě vy vlastně vidíte jenom střípky z toho našeho dne, ale je fakt spoustu činností, které taky děláme, tak je záslužná. A prostě není tam. A naopak... Vlastně, vy už vidíte jenom ty méně náročné činnosti, u kterých se dá aspoň natáčet. Přesně, a když přesně. Když je zapojený šest rukou, šest nohou a k tomu ještě nám pomáhá někdo, tak už fakt není, kdo by natáčel. No, asi tak. No tak povídejte, jak to cítíte, kdo chce zažít? Ale za mě dneska přišla už jako... Prostě já to má, nejdeme zase tam. Dobře, s těma solárama jsem to trošku to. Já nevím, proč tady nesvítí dobře. Jo, víte, proč jsou zakrytý stromama všechny? A ne, natočíme to tady a můžeme jo. Si koupit nějakou dobrotu. Jo. Sobek zase vyžral. Dneska přišla už první krizička, jak mě včera pohryzal nějaký ten brouk a otek mi prst. A ještě dneska byl asi největší pražák na sluníčku, jaký jsme tu zažili, skoro rovníkový africký slunce, tak už jsem z toho byl takovej naštvanej, napruzelej. No a možná i trošku úpal z toho sluníčka a už jsem byl jako fakt špatný, nechtěl jsem mi nic dělat ani v tom siročinci. Na hodinu jsem tam usnul, protože mi bylo už fakt blbě, ale to i tím, že jsem jako neměl oběd. A pak když mě právě ten hlavní týpek v siročinci tam pozval na vajíčka s radolkama a na pivko, tak mi to trochu doplnilo energii a jsem se srovnal a už to fungovalo. The ale... power of food. Power of pivo pro Čecha, power of food and pivo. Takže za mě už přišla první krizička, prvně, kdy ubývá morálka i síly, ale někdy šli jsme dolů a jsme zase nahoře, takže v pořádku. A co ty, Vicky? Keď jsi se od nás odpojil, tak my jsme si prošli taký strašně příjemný a milý trh. Bylo tam milion ovocí a milion zeleniny. Stretli jsme tam nějakých chubových kamarátov, čo vyrábají pánvičky a také věci. Potom jsme išli koupit jedlo pre psa, odtiaľ jsme išli... do sirotinca. Tam jsme chvilku zpěvali, len problém byl v tom, že ty děti moc nevěděli zpěvat, opakovat po nás, takže to nebylo úplně najmotivujúcejší zpěvat, keď nikdo sa k nám nepridal. Ale nějak jsme to zvládli, potom jsme išli naspäť, dali jsme si sprchu, chceli jsme si dát sprchu, zistili jsme, že nejde voda, takže jsme si dali něco wannabe sprcha, ale chabe. A potom jsme se vrátili naspäť a dostali jsme nápad, že budeme robiť rozhovory s tými deťmi, aby jsme z nich získali aspoň nějaké informácie, které môžu byť pomocné aj pre ich vychovávateľov, aj pre potenciálnych nejakých ľudí, ktorí by si ich mohli adoptovať. Takže jsme si zobrali najprv prvých troch, myslím, najstarších chlapcov. Vymysleli jsme si co pár takých otázok, ktoré by sme chceli vedieť odpovede. A prešli sme si ich s tromi deťmi a šlo to celkom v pohode. Ja som mala z toho trošku taký nepríjemný pocit, že možno nebudú úplne radi rozprávať o svojej minulosti, o tom, jak sa dostali do sirotínca, o svojich rodičoch a tak. Ale zjavne s tým nemali vôbec žiadny problém. Dozvedeli sme sa veľa o nich, aj tí ich vychovatelia sa dozvedeli veľa a tak. Takže celkom v pohode to bolo. Jo, dnešek byl hustý právě, jak přivezli tu palmu, normálně na motorce Vicky držela nad hlavou palmový strom, který má třeba metr a půl a jeli jsme do sirotčince. Potom jsem se ještě vydrbala z té motorky na zem.
na konci. Perfektní, Kuba nám furt přidává ty útrapy a zkouší, kolik vydržíme asi. Teď si zrovna kupuje nějakou dobrůdku. A nám taky, zase nějaký tradiční kentus určitě. Ještě nás čeká vela ovocí na izbě. Jo, na to se taky těším. No, sázali jsme tam s lidmi v siročinci právě ten strom, řezali jsme a byla to hrozná jako sranda a měl by za pár měsíců už vyrůst banány, tak to bude hustý. Já jsem sehnal úplně něco šíleného, co jsem opravdu ještě neměl. To je skoro první z věcí, kterou jsem nikdy neměl. Vicky se strašně bojí. To neměl ani Kuba za 3 měsíce tady, tak to bude úplný smrťák. Ale mají to tady v takovýhle lahvičce. Jenom ta barva a konzistence. Ale si radši papáju? Ale pozor, oni jsou hrozně skeptický. Habari, já mám Bož, kamo. Very good. You prefer English or Kiswahili? Little English, little Kiswahili, kidogo, mixy. But this, I hear, this is ginger. Tohle to je pro nějaký zázvorový dryák, který si dáš paňáka a je to zdravý. Dyson. Ty koko. A já, Shingapi? Jo, miatano, glass. OK, za 500 jenom jedno. Wow. Covidy. For Covidy. Anti-Covidy. Je to plný na Covid tohle. Wow. COVID-19. Yes. It's good. What the fuck? Jako upřímně, to je přesně ono. Prostě představte si dávat si... This or more? Yeah. More? Yeah. More. Máš drbáky, Vicky? Full of. 10 tisíc. Mac full. Tak mám. It's full. Oh, jdeš první, jo? And may I ask what is inside? No, you can't. Lemons. You can't just drink it. Only tangawizi too. No limao. It's only tangawizi. Voda, jenom zázvor a citron. Tangawizi in English is. Počkej, ale but you must. Rafiki, you must drink pole or what? Hey ya. This is crazy. Waiti. You know, that one, I pick your pop, come out, Vili, pombe, come. Oh! Yeah. Like, you drink like as if you're drinking cognac. To je jako, že místo alkoholu vypálí. Počkej, ty jsi to naštali. Maršál Malinovský. Pohoda. Fakt? Ne, je to hnusný, jak směš. Co se právě stalo? Já jsem se to jenom olíz a je to šílený. Kámo, jak jsi to dal? Toho zobrieš. No. To cítím úplně tu. Já to zomrie. Zvládím žibeli. Děkujem. To je teda fakt šílený. Je to dobrý? Ne. Teraz nás na izbě zabije. Cíku. Zvládneš to? Jo, zvládnu to, pojď, akorát mě pálí v uších z toho. Kámo, já se bojím, to nemůže nic udělat, nemůžeš toho umřít, že ne? Asi můžu. Ne. Je to tady. Oh no, he's scared. Hej, Rafiki. Rafiki, tell me. Hold the. Jsme zpátky na pokoji. Dostal jsem feedback. My vám prostě vždycky natáčíme ty střípky, někdy to může vypadat, že jako tu třeba jenom žereme a podobně, ale to je tím, že ty třeba někdy smutný, depresivní věci i jiný věci chceme vážně něčím vtipným. No a já jsem tentokrát vzal jim ukázat tamarind. Ten tamarind vypadá fakt strašně děsuplně. Honzo, jak bys to popsal? Hele, vypadá to jak z nějakého sci-fi filmu, dělím o zemštění. Hrab se v tom trošku, aby to byly konzistenci. Žerou lidi. Ne, nožem rukama, pro boha. Tady na mě kůžu. Já na to nechci moc šahat. Kamory, to budeš jíst? Trkat si to do pusy. Já to asi nechci úplně, že to vypadá fakt, kdyby se měl vylíhnout mimozemšťan. Máš vyčistěné ruky? Co? Nemám. Dezinfikované? Nemám nic. Tak si dezinfikuje, ať můžeš tuhle tu dobrotu zdravou si dát. Nevím, úplně do toho chce, ale OK. Umíte si to představit, ale vypadá to fakt dost šíleně. Kámo, to je ovocie? Nie. To je ovocie? Přísahám, jo? To je tamarind. To byla ta zmrzlina dneska, byla docela dobrá, ale tohle vypadá... Můžeš to vygooglit? Já mu neverím. Já se jí našel nějakej kořen po cestě, vyrovnal ze zemí. No jak jste vlastně dopadli s tím zázvorem? Toto není ovocie, to nemůže být ovocie.
zase věc. Mně vážně, můžeš to vygooglit? Honzo, googli, já to natáčím. Googlit. Tamarind, jo, říkáš? Ano. A potom najdíš nejodpornější homar na světě. A vyskočí ti toto. Já se můžu, to je tak skvělý. Ale hodně to dobře, ne? No. No. Tak schválně. A to zvláštní to, věď, ale jak to má ještě tuhle ty nožičky. Toto keď není nožička, tak já už nevím. Je to ve skutečnosti obrovský hmyz. Zlíhnul ten hmyz, který tu vítal v tu mozku. Ale fakt je to hmyz. Ne, není. Je to ovoce. Možná. Máš to? Tamarind. Kill it before it lays eggs. Tamarind indický. Rostliny. Jediný... No dobré, je to legit. Je to legit. Pocházející z Afriky a pěstovaný v tropech. Strž to do pusy. That's what he said. Dělal jsi semínko? Jo, já jo. Počkej, ale... Tak jak to funguje? To je ještě horší, jak to meso dneska. Hrozně kyselý. Úplně jako citrál mi to teď přišlo. Dej si nějaký... Jsi to prekusal? Co jsi s tím urobil? Ne, jenom jsem to odsucal. No a já jsem to odsucala. No, pro mě to je úplně šílený. Mně to přijde fakt jak citrál. Dej mi. Prosím. No, nechci to. Toto. Ne, to je úplně... To je právě kukla s nějakým emzákem. Tej kokos, to je hnusný. Nožičku, si odtrhl. Takový odsaz to vypadá. Tak zkus to. Hrozně kyselý. Že jo, že je to strašně kyselý. Zapálivý nás podle mě, nějaká skrytá kamera. Ty jsi to nedojet? Počkej, jak se to teda jít, tak to vygooglit. How to eat tamarind. Že my to zjistíme.